Česká republika, Thajsko. JAS-39 Gripen je víceúčelový proudový bojový letoun vyvinutý a vyráběný švédskou společností Saab, který ve výzbroji ve Švédsku nahradil A-35 Draken Saab systému Viggen. Ta zkratka JAS je a občený, to znamená, je to akronymum pro víceúčelový letoun, který může plnit jak stíhací, tak bitevní, hotovosti, znamená hotovost sídlí na letišti Čáslav, je připravena 24 hodin denně, bez 30 dní v týdnu na zakročení, případně obranu České republiky. Dneska se k nám podívají kapitánský armád a nadporučík Špaček. Nadporučík Špaček, nejnovější display pilot letounu 159.